Zdravím vás všechny u tady toho videa. Dneska se podíváme na pět nejčastějších chyb, které vás můžou brzdit při budování svalové hmoty. První chyba, které se dopouští spousta cvičenců, je ta, že necvičí blízko svalovému selhání. Mnoho cvičenců jednoduše podceňuje své schopnosti a cvičí s mnohem menším úsilím, než je pro budování svalové hmoty potřeba. Této chyby se dopouští zejména spousta žen, které se často jednoduše bojí zvednout těžší závaží. Ale na druhou stranu, abych se nenavážel jen do něžného pohlaví, tak se to samozřejmě týká i řady mužů. Což mimochodem popisuje i studie z roku 2017. V této studii se rekreačně cvičících mužů zeptali, jakou zátěž normálně používají pro cvičení 10 opakováních na bench pressu. Následně byli tito muži pozváni do laboratoře, kde dostali za úkol cvičit s touto zátěží až do svalového selhání. No a výsledky této studie ukázaly, že tito muži zvládli se zátěží, se kterou běžně prováděli 10 opakování, odcvičit průměrně 16 opakování, než se dostali do svalového selhání. Dokonce 13,8% účastníků s touto zátěží zvládlo více než 20 opakování, než se dostali do svalového selhání. Což tedy značí, že tito muži ve svém běžném tréninku velmi podceňovali své schopnosti. Ono jde totiž o to, že výzkumy ukazují, že k největší hypertrofii svalů vede posledních 5 opakování před svalovým selháním. Během 5 posledních opakování před svalovým selháním totiž dochází k zapojení největšího množství motorových jednotek svalů a tyto opakování jsou tak pro svalový růst nejdůležitější. Když se ale podíváme zpět na muže z této studie, můžeme vidět, že opravdu netrénovali efektivně, protože zátěž, kterou byli schopni zvednout 16x, zvedali ve svém běžném tréninku pouze 10x. Takže do posledních 5 opakování před selháním se vůbec nedostali. A tím pádem se velmi ochuzovali při budování svalové hmoty. Problém v tomto případě je často ten, že spousta lidí si myslí, že trénují blízko svalovému selhání, ale ve skutečnosti mají ještě mnoho opakování v rezervě. Abyste si ověřili, že opravdu trénujete blízko svalovému selhání, tak si zkuste odcvičit jednu sérii až do úplného selhání svalů. Protože to vám pomůže následně lépe rozpoznat, kdy už se opravdu blížíte ke svalovému selhání. Zároveň ale také třeba dodat, že není nutné a dokonce není ani vhodné cvičit každou sérii do úplného selhání svalu. Zejména u komplexních cviků, jako je třeba bench press, dřep, mrtvý tah nebo třeba schyby, je vhodné nechat si 1 až 2 opakování v rezervě. Což tedy znamená ukončit sérii 1 až 2 opakování předtím, než dojde ke svalovému selhání. Jde totiž o to, že cvičení s 1 až 2 opakováními v rezervě vede pravděpodobně k úplně stejnému svalovému růstu jako cvičení do úplného svalového selhání. Ale s tím rozdílem, že cvičení do úplného selhání způsobuje větší svalové poškození a vede tím pádem k náročnější regeneraci. Což může být zejména z dlouhodobého hlediska nevýhodné, protože vám to znemožňuje cvičit sval tak často, jako když vždy skončíte 1 až 2 opakování před selháním. Proto je tedy vhodné u komplexních cviků cvičit vždy s 1 až 2 opakováními v rezervě a u izolovaných cviků prováděných především u malých svalových partií, jako je například biceps, triceps, lýtka, které regenerují rychleji, lze využít případně i série až do úplného selhání svalu. Další častá chyba, která brání efektivnímu budování svalové hmoty, je nepoužívání progresivního přetížení. Pro pochopení progresivního přetížení se můžeme podívat na příběh o Milonovi z Krotonu. To byl zápasník, který žil v 6. století před naším letopočtem ve starověkém Řecku. Legenda o něm říká, že každý den nosil na ramenou tele, které postupně dorůstalo v bíka. A s tím, jak postupně rostl bík, se samozřejmě zvyšovala i Milonova síla, aby byl zkrátka schopen toho bíka stále na svých ramenou unést. A právě tento příběh hezky ukazuje, jak funguje progresivní přetížení. Když totiž postupně zvyšujeme stres kladený na tělo, tak tělo na to reaguje tím, že se stává silnější. Bohužel ale mnoho fitnessáků progresivní přetížení při svém tréninku neaplikuje a cvičí dlouhodobě stejné počty sérií, stejné počty opakování i se stejnou zátěží. A tím pádem vystavují své tělo stále stejnému stresu. Jenže problém je v tom, že svaly jsou v takovém případě už dávno adaptované na stres, který zažívají denodenně a nemají tím pádem důvod dále růst. Nutnost aplikace progresivního přetížení si ještě můžeme ukázat na jednoduchém příkladu. Pokud jako nesportovec přijdete poprvé do fitka a začnete zvedat na bench press 3 série po 10 opakováních s 50 kg, tak pro vaše tělo se bude jednat o nový stres, na který není zvyklé, a aby se tělo tomuto stresu přizpůsobilo, začne budovat novou svalovou hmotu a zvyšovat svou sílu.
jenže po určité době tělo vybuduje přesně tolik svalové hmoty a tolik síly, které potřebuje k tomu, aby tento stres dobře zvládalo. A pak tělo už nebude mít další důvod budovat dál svalovou hmotu a dál zvyšovat sílu. Budování síly a svalové hmoty se tady v určitém bodě zastaví. A abyste byli schopni budovat svalovou hmotu a sílu dále, tak budete muset opět zvýšit stres. Což můžete udělat například tak, že do dalších tréninků zvýšíte zátěž z 50 kg například na 55 kg. Jednoduše to tedy znamená, že pokud chcete, aby vám rostly svaly, tak musíte neustále dosahovat progresivního přetížení a neustále tělo postupně vystavovat čím dál tím většímu stresu. Jedině tak budou mít svaly důvod stále růst. Jen musím doplnit, že progresivní přetížení neznamená pouze zvyšování zátěže. Progresivního přetížení lze dosáhnout mnoha různými způsoby. Jako první samozřejmě můžete postupně zvyšovat zátěž. Ale stejně tak můžete postupně zvyšovat i počty opakování, můžete zvyšovat počty sérií, stejně tak můžete zvyšovat frekvenci tréninku, také můžete zpomalit pohyb v negativní fázi při provádění opakování, můžete snížit délku pauz mezi sériemi, případně můžete použít z některých pokročilých tréninkových technik, jako je například zařazování schazovaných sérií. Všechny tyto strategie vám mohou pomoct dosahovat progresivního přetížení. No a tím se dostáváme k další časté chybě, a tou je nedostatečný kalorický příjem. Spousta lidí se snaží budovat svalovou hmotu, ale nejí dostatečné množství jídla. Abyste mohli maximalizovat budování svalové hmoty, musíte být v kalorickém surplusu. Což tedy znamená, že váš příjem energie musí být vyšší než váš výdej energie. V takovém případě bude totiž při použití správného tréninku tato přebytečná energie přeměněna na novou svalovou hmotu. Je sice pravda, že zejména začátečníci a obézní osoby dokážou budovat svalovou hmotu i v kalorickém deficitu, tedy v obráceném případě, kdy je kalorický výdej vyšší než kalorický příjem, ale platí, že jedině při kalorickém surplusu je člověk schopen maximalizovat budování svalové hmoty. Proto je tedy pro opravdu efektivní budování svalové hmoty kalorický surplus nutný. Nicméně ale neplatí, že čím větší surplus si člověk nastaví, tím efektivněji bude budovat svalovou hmotu. To můžeme krásně vidět ve studii z roku 2019, ve které bylo 11 mladých kulturistů, kteří byli rozděleni do dvou skupin. Jedna skupina dostala opravdu velký kalorický surplus, kdy po dobu 4 týdnů konzumovali denně přes 6000 kalorií. Druhá skupina dostala menší kalorický surplus, kdy po dobu 4 týdnů konzumovali denně 4500 kalorií. Výsledky této studie ukázaly, že skupina s velkým kalorickým surplusem vybudovala 2,4 kg svalové hmoty a získala 1,8 kg tuku. Oproti tomu skupina s menším surplusem vybudovala 1,2 kg svalové hmoty a získala pouze 0,3 kg tuku. Což tedy znamená, že skupina s velkým kalorickým surplusem získala svaly a tuk v poměru 4:3, kdežto skupina s menším surplusem získala svaly a tuk v poměru 4:1. Takže menší kalorický surplus budoval svalovou hmotu a tuk v mnohem lepším poměru. Podle mnohých odborníků je nejoptimálnější nastavit takový kalorický surplus, aby docházelo ke zvýšení hmotnosti zhruba o 0,5 až 1 % měsíčně. Přičemž začátečníci mohou použít spíš vrchní hranici tohoto doporučení, kdežto pro pokročilé cvičence je lepší držet se spíše spodní hranice tohoto doporučení. No a další častá chyba, která vám může bránit v efektivním budování svalové hmoty, je nedostatek kvalitního spánku. Můžete se snažit v posilovně, můžete si hlídat svůj jídelníček, ale pokud nebudete dostatečně a kvalitně spát, nebudete schopni dosahovat maximálních výsledků. Nedostatek spánku vede například ke zhoršení výkonnosti v posilovně. A samozřejmě, že pokud nemáte dostatečnou výkonnost, tak nemůžete ani efektivně budovat svalovou hmotu. Stejně tak při nedostatku spánku dochází ke zvýšení rozpadu bílkovin ve svalech, tedy ke zvýšení katabolického stavu. Dále také nedostatek spánku vede ke snížení produkce anabolických hormonů v čele s testosteronem. Což tedy znamená, že pokud chcete budovat svalovou hmotu opravdu efektivně, měli byste spát ideálně 7 až 9 hodin denně. Přičemž některé výzkumy ukazují, že pro sportovce na vrcholové úrovni je dokonce vhodné mít spánek klidně 9 až 10 a více hodin denně. No a poslední častá chyba, které se mnoho cvičenců dopouští, je nevhodné zařazování kardia. Při aplikaci kardia dělají cvičenci nejčastěji dvě chyby. Aplikují kardio ve špatný čas, anebo ho také aplikují ve špatném množství. Pokud je vaším cílem efektivně budovat svalovou hmotu, tak nejhorší, co můžete udělat, je zařadit kardio těsně před posilování.
Například studie z roku 2016 totiž ukázala, že lidé, kteří prováděli kardio před posilováním, měli v průběhu cvičení výrazně nižší výkon. Přičemž několik dalších studií tyto výsledky potvrdilo. Takže pokud už chcete společně s posilováním zařadit i kardio, měli byste kardio aplikovat vždycky až po cvičení. I když je třeba doplnit, že úplně nejlepší je pravděpodobně provádět kardio odděleně od cvičení. Toto dokládá i studie z roku 2017. V této studii bylo 14 neskušených cvičenců rozděleno do dvou skupin. Jedna skupina vždy odcvičila trénink paží a bezprostředně poté podstoupila 30 minut středně intenzivního kardia. Druhá skupina odcvičila stejný trénink paží, ale 30-minutové kardio podstoupila až o 24 hodin později. No a výsledky této studie ukázaly, že jedinci, kteří aplikovali kardio odděleně od posilování, dosáhli téměř dvojnásobného svalového růstu. Jde totiž o to, že kardio pravděpodobně narušuje svalovou hypertrofii a proto podle výzkumu je tedy úplně nejlepší aplikovat silový trénink a kardio alespoň 6 hodin od sebe. No a také je k tomu třeba doplnit, že pokud je vaším cílem budovat efektivně svalovou hmotu, tak byste to s kardiem rozhodně neměli přehánět. A to proto, že příliš mnoho kardia může vaše svaly spalovat. Což dokládá mimochodem i metaanalýza zahrnující 21 studií, která potvrdila, že čím více dělá člověk kardia, tím složitější je pro něj budovat svalovou hmotu a sílu. Tato metaanalýza zároveň uvádí, že není vhodné dělat kardio více než 3x týdně po dobu 20 až 30 minut. To by teda bylo 5 častých chyb, kterých se lidé dopouštějí při budování svalové hmoty. Když to ještě jednou zrekapituluju, pokud chcete svaly budovat efektivně, měli byste rozhodně cvičit blízko svalovému selhání s dostatečným úsilím, aby svaly měly ten dostatečný impuls pro to, aby mohly růst. Měli byste rozhodně dosahovat progresivního přetížení a klást na tělo postupně čím dál tím větší stres, aby opět tělo mělo důvod k tomu dál sílit a dál růst. Rozhodně byste měli mít dostatečný kalorický příjem, respektive měli byste být v kalorickém surplusu, protože jedině v kalorickém surplusu jste schopni budovat svalovou hmotu maximálně efektivně. Stejně tak byste měli ideálně dostatečně a kvalitně spát, abyste mohli kvalitně dostatečně regenerovat a měli jste sílu na to podávat kvalitní výkony a zase jste mohli růst. A taky je třeba nepřehánět to s kardiem a když už nějaký kardio chcete dělat, tak byste ho rozhodně měli dělat ve správný čas, tím pádem neměli byste ho dělat před tréninkem, když už tak byste ho měli dělat po tréninku, ale úplně nejlepší je dělat ho aspoň 6 hodin od tréninku, v tom úplně nejlepším případě třeba jiný den než v ten, v který cvičíte. Já doufám, že tyhle ty informace pro vás byly přínosné, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, tak ho nezapomeňte ocenit lajkem a pokud tady nemáte přihlášený odběr, přihlašte ho. Já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. A doplním, že jsem coach, to znamená, kdybyste ode mě chtěli jídelníček na míru, chtěli byste ode mě tréninkový plán, chtěli byste, abych vás vedl na cestě za vaším cílem, tak mi napište na tenhle e-mail a já se o vás moc rád budu starat, jako už jsem se postaral o mnoho svých klientů. Zároveň taky doplním, že na shopu kulturistika.com můžete využít slevový kód PECKA5, který vám dá 5% slevu na váš nákup a 5% z toho nákupu podpoříte i mě. A tím pádem moji tvorbu. Děkuju vám moc za pozornost, mějte se krásně, ať se vám daří a vidíme se příště u dalšího videa. Čau.